Pojďme se podívat na to, jak vypadají další jednohvězdičkový restaurace, ale tentokrát jeho testoval Pocket, takže uvidíme, co uvidíme tentokrát. V dnešním videu otestujeme restaurace, které mají na Google recenzích jenom jednu hvězdičku. Proč je tam hnedka ze začátku skibidy toilet? Ok, už jenom tady za tenhle ten brain damage, který mi tímhletím Pocket právě teď způsobil, tak si, ale už prostě, jenom na základě toho, musí vykoupit absolutně celý novej Nejsem milionář merch, který je limitovaný, bude tady pouze na pár posledních dní a je to první odkaz dole v popise, nebo na bigmerch.cz. Nedá se nic dělat, teďka, po tomhle brain rotu. To musí absolutně vykoupit. Jednu hvězdičku, což je fakt špatný. Jako první jsme navštívili restauraci Maxdan, která má jenom 1,7 hvězdičky na Google recenzí. Pojďme se přečíst recenze. Špatná zkušenost. Tohle Číňanům opravdu nejde. Jídlo se ani zdaleka nepodobá obrázku. Obsluha nepříjemná. Jednou stačilo. Jedna hvězdička. V té tortile nic není, kámo, to je prostě prázdná tortila. Tohle průměrná quesadilla. Skvěle ochutnám, to mě zajímalo, jak to bude vypadat, jestli mi do toho prostě nic nedají do té tortile. Další recenze. Zvracel jsem od 1 hodiny v noci do 7:30 několikrát. Akutní průjezd. Seru to chytlo mezi 21. hodinou a 3. hodinou ráno. Kámo, co do toho dávají projímadlo jako speciální ingredience? Měl risotto s kuřecím, dcera smažený kuřecí s rýží. To vypadá při nejmenším smutně. Tak to se dáš ty to smažený kuřecí. Kdybychom bydleli poblíž a nezastavovali se tam jen na oběd po cestě domů, šel bych to tam dořešit. Těch 170 km už mi za to ale nestojí. Tohle je na hygienu. Ok, tak tohle je fakt špatný, kámo, jestli nám potom videu bude blbě, abym zvracet třeba 6 hodin v kuse, tak jako já si to trošku bojím ochutnat, jo. Naprostá katastrofa. Jídlo nemá žádnou chuť, cítí ten přepálený olej, který mi všechno nasákl. Celý den nám z toho bylo těžko, rozhodně nedoporučuji. Tohle jsou recenze, ale jaký to bude doopravdy? Pojďme to ochutnat. Podle recenzí jsem objednal tortilu a kuřecí kousky s masem. Moc tam toho nedali, nebudu lhát. Je tam trošku síru a trošku masa, jinak je to takem dost prázdný. To je hodně smutný. Úzká tortila, to je jenom ta samotná tortila skoro, tam skoro nic to není. No nic, hele, namočím to tady do těchhle strašidelný omáčky. Jestli bude pravda, že tomu pánovi došla bylo celou noc blbě a blil a zvracel a měl průjem, tak to bylo. Já nevím, ale ty máš celá sračku pro po croissantu, takže chyba bude někde jinde. Co? Če, proč do toho zase taháte mě? To, že jsem si jednou dal 7 days a bylo mi to extrémně špatně, to není moje chyba, to je prostě extrémní šrot. Právě kvůli tady téhle omáčce. O můj bože, proč je tak řídká? To je hrozná omáčka, to není vůbec sírová, kámo. No, je fakt hrozná. Zkusíme tady to mlíko. Kámo, to fakt vypadá hrozně. Fakt to prostě. Jak jako mlíko? To není mlíko. To nechci ochutnávat vůbec. To chutná jak mlíko. Co to je za omáčky? Tohle chutná jak mlíko. A tohle nechutná jak sýr. Já ty omáčky jíst nebudu. Já jako hrozně miluju omáčky, ale já prostě tady tyhle omáčky fakt jíst nebudu. Jediný, co si dáme, ten kečup, protože kečup nevěřím, že by pokazili. Zůstanu u kečupu. Kámo, dal jsem si kuřecí kousky s ranolkama. Ale vypadá to, že to je jako fakt jako divně osmahlý tady tohleto. Kámo, v tom není žádný maso. To je prostě jenom to těsto samotný. To je úplně skem. Tam je tak 90% těsta. Uj. A 10% masa. Kámo. Je reálně špatně, jenom když to vidím. Možná to by tím, že jsem se před streamem trochu přežral, ale to je to spíš tím. To maso tam prostě necítím jako vůbec. Pře. Tak tohle je restaurace, která si myslím, že zaslouží má jednu hvězdičku, protože to jídlo fakt není jako nic moc. Já myslím, že ta recenze měla celkem pravdu. Já jsem měla 7 days a třikrát jsem z toho v noci zvracela, ale té době jsem tu sračku neměla. Ale já vím, že si tím jako zabijím nějakou další potenciální spolupráci, ale prostě ty když kousneš do 7 days, to je prostě jako kdyby to dělal Heisenberg, ty úplně cítíš. Jak se ti ty chemikálie úplně rozplývají po celé puse. Ty fakt cítíš, že to je vyrobený někde v laboratoři. To jak kdyby ty croissanty vyráběl mexický kartel, to je fakt absolutní šrot. Myslím, že nebude, ale pravda to s tím, že nám bude blbě. Kamo, já už jsem to skoro snědl. A jako neříkám nic, už mi tak jako začíná kručet v břiše a cítím, kámo, že to na mě jde. No kámo, mě tak jako bolí v břiše, jakože nějak, že? Jako taky těžký jídlo v břiše. Prostě. Jo, že to už tak jako začíná na mě jít, já doufám, že se to nerozjede. Jako. Večer mi nebylo tak blbě, jako v těch recenzích, protože jsem fakt celou noc neprozvracel, ale blbě mi bylo. Já doufám, že nebude, ale pravda to s tím, že nám bude blbě. Těžko říct, jestli to bylo z toho mexického jídla. Právě jsme to razili před základní školu v Litomyšli. No a tady se nachází další jednohvězdičková restaurace. Kdo by chtěl spolupráci s tebou, WTF? No, kvůli těmto otázkám prostě mi nezbývá nic jiného než šilovat, nejsem milionář merch, ale čet, koukej, nefr! Koukej, můžeš takhle jet i na židli, ty vole, jsem si málem vjel do poličky. For real! Bigmerch.cz, no první odkaz dole v popise, for real! Je to jejich školní jídelna. To se upřímně ani nedivím, všechny školní jídelny jsou hrozný. Ale v čem je tady tahle speciální? Že tahle školní jídelna je zároveň otevřená veřejnosti jako restaurace. Takže my si to teďka určitě vyskupujeme. Moc drahý, čet.
ten merch má dražší cenovku jenom kvůli tomu, že ty náklady na výrobu jsou dvakrát větší, než byly předtím. A to i přesto, že jsou dvakrát větší, tak tu cenu jsme zvýšili asi jenom o 35%, myslím, by to jak nějak mělo vycházet. Koušíme, ale nejdřív si pojďme přečíst recenze. Jídlo není dobrý, například brambory bez másla. Jedna hvězdička. OK, tak vyzkoušíme o něco s bramborama. Doufám, že to bude bez másla, jak v téhle recenzi. Další recenze. Stojím tu a najednou přijde učitelka a pustí přede mě 40 dětí. Nesnesitelné. No ale jídlo ujde, takže proto takhle. 3 hvězdičky. Jestli tam přijdem a nějaká učitelka nás pustí. ona prostě předběhla, použila na to své děti. 40 dětí. Tak jako já se budu taky roznaštvaný. Jak... Na jídlo nakonec doopravdy byla fronta asi 40 dětí, ale naštěstí v restauraci mají pravidlo, že zákazníci mimo školu mají přednost. Asi ho od té doby, co byla přidána ta recenze, zavedli. No a my už to budeme vyzkoušet. Tak to je insane, že máš takhle. A nebo týpci nevěděli, že tu přednost mají, tak tam čekali mezi těma dětma. Školní jídelnu, no, jako to zároveň s tím, že? Dobrý, hele, jsme... A ono na druhou stranu, když jdeš do školní jídelny, tak jako. Tak zpátky ve škole. Já jsem si dal řízek z brambory, abych zjistil, jestli jsou brambory dostatečně omaštěné a Matěj si dal risotto. Jako první teda půjdem ochutnat polívku. A tyhle polívce je zajímavý, že tady máš prostě jako rýže, že jo, v polívce. Že prostě taková... Hele, jako klasik školní jídelna. Nenatkne ani nesklame. A rýžová polívka, což se normálně do vývaru teda nedává. A polívka není špatná. Kdyby mě takový jídlo ve školní jídelně, nestěžuju se, ale řízek. Já si taky takový tvrdší jako, je to taková jako průměrná školní jídelna, ale ty recenze si stěžovali, že brambory nemají žádný máslo na sobě a tyhle sty se dostat spíjí z toho, kolik mají másla na sobě. No, takže já jsem si dal risotto. To je vole, risotto nevypadá za to špatně. Přijeme to docela taky jako snesitelný risotto. Overall, taková průměrná školní jídelna bych řekl. Není to tak super, není to ale hrozný. Já mám úplně se tady cítím prostě jak ve školní. Hele, nejlepší zážitek bylo, když ve školní jídelně dělali krupicovou kaši. Ty vole, z toho jsem měl vždycky takovou radost, úplně nejvíc nahypenej jsem byl. Jelně, asi to bude tím, že jsme ve školní jídelně. Mě prostě přijde jenom fakt podivný, že prostě se můžete jít přijít jako najíst jen tak do školní jídelny, jako že to je zároveň restaurace a zároveň školní jídelna. Já se nedokážu představit, že bych prostě třeba v 8 letech chodil kámo do školy a protože mě bych se sadl nějaký třeba 40 dní a jedl by tam se mnou prostě polívku. Jako to jídlo jde? Je zajímavý, jak to mají propojený, no. My jsme úplně původně na základce to měli propojený s druhou školou a pak jsme měli úplně vlastní školní jídelnu. Ale asi to úplně dojídat nebudu. Tolik jídla jsme zatím ještě žádný recenzi nenechali, jako. Já mám to jako fakt úplně nechutná věcí. No nic, jdem to asi odníst. Tak kámo, podívej, my jsme jediní, co tady nechávají jídlo. Očividně to nikomu moc nešmakuje. Za mnou je právě rychlé občerstvení, který má 1,3 hvězdiček na Google recenzi. Oh, ale je rychlý. Už na první pohled nevypadá úplně nejlíp, ale nedávejte na mě. Pojďme se nejdřív přečíst recenze. Přijel jsem se na dovolenou, bylo to příšer. Krysy všude, šváby na strop, nebylo to dobré. Proč to vypadá, že v té střeše jsou díry? A co je tam to? Se mi pod tím stolem. Já doufám, že je nekousne nějaká. Proč moment, co tohle jako tvoje první setkání nebo tvůj první dojem, který ta restaurace má, tak i tak si tam jdeš objednat jídlo. Krysa do nohy. Předražené. Není velký výběr a nemají rohlíky na párek v rohlíku. To je celkem problém, když prodáváte párek v rohlíku a nemáte rohlík. Jedna hvězdička. Nejhorší bufet v galaxii. Předražené nic. Ostura fakultní nemocnice. Jedna hvězdička. Tak to pojďme testovat, jestli to je tak hrozný. A víte co, já sám párek v rohlíku. Skvělně by mě zajímalo, jestli ty rohlíky tam mají. Jsou nový stropy. Asi. Dobrý den. Já bych sám párek v rohlíku. Naschanou. Je vidět, že tam mají nový strop, nový židle, nový všechno a dokonce aj mají rohlík do parku v rohlíku, což je naprosto šílený. Dáme to ochutnit, jestli bude ta dobrý. Jo, je dobrý. Ale jako na parku nemáš co zkazit, když teda máš rohlík, že jo? Tomuhle místu dám. No, na parku nemáš co zkazit, to je jako... Několikrát dojde, že když si dáš třeba takovej párek v rohlíku kdekoliv v Ázii, tak to fakt chutná hrozně na většině místech, jakože fakt jako zlatá Evropa tady v tomhle. Já mám 4 hvězdy z 5, mají to opravený. Jako, zkus někdy jet třeba do Dubaje a někde tam si dá párek v rohlíku, ty vole, to je fakt katastrofa. Očivně zainvestovali rohlíky, už nakoupili na párek v rohlíku a my jedeme na další místo. Tahle jednohvězdičková restaurace se jmenuje Restaurace Alfa. Na první pohled vypadá nejlíp ze všech, ale uvidíme, jestli to opravdu dobrá bude, protože recenze to úplně neříkají. Pojďme se je přečíst. Katastrofa. Od příchodu jsme čekali 20 minut pouze na pití. Dalších 20 minut na jídlo, které se dalo sníst. Obsluha se tvářila, jako by zákazníci obtěžovali. Po příchodu na toalety nás už opravdu přešel zrak. Co to sakra?
Nepoužívat mimo provoz, klasika. Jmenuji více ikonické duo jako pisoár a papírek, nepoužívat mimo provoz. V tom záchodu je? Proč jsou v tom pisoáru nějaký špinavý kapesníky? To nevím, jak tam mají sakra používat záchody. Nedoporučuji tam ani chodit. Vykřičník, vykřičník, vykřičník. Jedna hvězdička. Další recenze. Děsivá restaurace. Všichni zmatení, jídlo vychází z místa, kde jsou záchody. Ale oni to vaří na záchodech? WTF? Po příchodu nám bylo řečeno, že budeme čekat 40 minut. Pak Křišník vyjmenoval tak polovinu listu, že nemají. OK, měli jsme hlad. Tak jsem si objednal smažák. Ten přece mají vždycky, ne? Jak můžeš dostat takovýhle smažák? Proč z boku vytíká ten sýr? To už to jako někdo nakousl. U zatárky jsem měla strach, že spíš něco chytnu, jak byla teplá. Hele, já už vím, co si dneska objednám. Já si dám hezky smažáček s tatarkou. Sýr ve friťáku zažil smrt a fakt se to nedalo. Fakt se na to radši vy, když to neumíte. Jedna hvězdička. Poslední recenze. Nejhorší restaurace, kde jsem v životě byla. Jídlo jsem ani po 1,5 hodině čekání nedostala. Obsluha totálně přišla. Absolutně mimo realitu. Nevědí, co je objednané a člověk musí neustále připomínat. Jinak nic nedostane. Jedna hvězdička. Tak jdeme se najíst. Já jsem si objednal smažák a Matěj si objednal salát s grilovaným hermelínem a nyní vstupujeme. Gáš? Vybral ten salátek? Teď fotka, ze které se docela těžko posuzuje, co si budem. On nám číšník přinese jídlo. Podle recenze by to mělo být 1,5 hodiny. Uvidíme, jak dlouho to bude trvat. Doufám, že to bude míň. Bylo to celkem drahý, ale snad to nebude vypadat jako v těch recenzích, protože ten smažák v té recenzi vypadal, že už byl nakouslej, kámo, když ho donesli. Jestli dostanu nakouslej smažák, tak rychle zdrhám pryč. Ale jako řekl bych, že tady jako to okolí je naprosto nádherný. Kam okolí, jo, záleží na tom, co je. Záleží na tom jídle, že? A jak dlouho budeme čekat? Mrozný deja vu, jako bych tam někdy byl. Jaký budou záchody? Tohle jsou ty záchody. Tady jsou jenom pisoáry, ty není žádný normální záchod. Víte co, podle... Tak to jako, to v moment, kdy máš třeba sračku, tak máš doopravdy velký problém. Recenze, jednou z těch pisoárů má být nějaký totální bordel. Trochu se bojím, ale pojďme se podívat. V pohodě, OK, tenhle taky. No taky v pohodě. Kamu, oni tady mají normálně. Je čisto, tyjo. Mezi tím, co jsem dělal inspekci záchodu, nám konečně přinesli jídlo. To nevypadá špatně. To jako na první pohled. Vypadá jako v klidu docela. Co na něj říkáš? Na hermelínos? Kámo, na tom se plně nekonělá nic kazit na hermelínu. Tak jo, pojďme ještě. Ale dá, ty bys zkoušel ten hermelín. V té recenzi psali, že byl mrtvej. No takhle na první pohled vypadá dobře. Ne, v pohodě. Dobrý smažený sýr. Tahle bageta ze zvrchu vypadá, že je opečená, ale ze zdola, kámo, je úplně syrová. Jakože to je těsto prostě. To ani někoho nedojí. A co se na tom dá pokazit? Čet, hoďte mě do kuchyně a já vám ukážu, že se dá pokazit úplně jakýkoliv jídlo. Šok. Kámo, jako to se podle mě ani někoho nedá, jako to je, jakože, kámo, to je fakt jako... Já si ho doslova ohříval v mikrovlnce. Sasande, já se obávám, že ty seš ta věc, co ten hermelín zkazila. Jak si můžeš hermelín ohřívat v mikrovlnce? Jo, a byl dobrý? Ne, tak to tě ujišťuju, že opravdu nebyl dobrý. Úplně namočený. Jako vypadá to fakt jako takový umělecký dílo, to je úplně. Asi to tady nechám prostě pro někoho jiného. Ne? Podle mě to jako vždycky jenom vezmou, ale je to dalšímu člověku, že to nikdo nemůže sníst. Můj smažený sýr, v recenzi byl nakouslej, tady je nenakouslej, což beru jako velký plus. No teďka už vlastně čekáme na zaplacení, že? Už jsme v téhle restauraci vlastně přes hodinu, protože jsme nějakých 40 minut jsme čekali na jídlo, teďka jsme jedli asi 20 minut, takže nějakou tu hoďku jsme tady teďka. Jako, musíte si udělat čas, když se sem chcete jít najíst. Celkově ta restaurace byla lepší, než jsem čekal, ale musím říct, že Matějovo jídlo se úplně nepovedlo. Já si dělám párky v kávovaru, okyče, to já to nevěřím. Na záchodech nebyla nějaká totální špína, jak bylo v těch recenzích. Smažák nebyl dokonce nakouslej. Dal bych tomu tak 3 hvězdičky z 5. Dobré, tak to je překvapivě lepší, než jsem čekal. Dobře, tak já vrátím ten like. Restaurace vypadaly zajímavě, čekal jsem, že to bude něco horší, i když jako ten první podnik, ty první dva vypadaly zajímavě, ten první obzvlášť, ale zbytek byl poměrně v klidu. Ale samozřejmě o dost lepší zážitek budete mít s novým oversized, pohodlným, 100% bavlněným Nejsem milionář merchem, který můžete nalézt na bgvršička.cz anebo prvním odkaze dole popise.